Takže, tohle má. Počkat, teďka se bojím, dej mi tam to lano. Jmenuji se bál, to dělám. Mám takový špatný Dej mi tam to lano. Horci, Dej mi tam to lano. horci, Dobře. Ty běž, pryč ještě, dozadě. horci, Ano? mám takový špatný pocit a ten pocit je, že začíná pršet. Ne, to je špatný pocit. Už na mě trvá kapla. Takže, první je a skočí. Tak dělej. Tak běž. Já tě zabiju! Hej, to je v pohodě. To by tě zase jako předtím totiž, tak se poletíš dál, to je lepší. Ale budu tak chtěl, teď se budu tam Maťko. Jak moc Maťko? Jo? Já můžu slepadlo. A já za ně budu v bezpečí. To se je bezpečí, jsem to Jsi v bezpečí, jsi v rukách přece. Běž. A stať. Ne, tady ho tím, že jede zpátky. Cože? Musíš počítat s tím, že jede zpátky, pojď. Tak se odrážej bokem, pak se nám otočíš zpátky. Já volám na něj. Až se volám na tebe, tak ty máš na to stromem.